To je kamera, vole. Natáčí.
Čau. Čau, Láďak Pink. Rules. No, a tak to sú ženy, no, kamarádov, som sa tu kúpal, no sa bude voda. Je treba prihodiť? Roman! Čo je zase? A guláš ty tu horí. Tak ale miešaj. Ne, ja sedím. Ty stojíš. Co je? Chceš guláš? Ne, natáčím, jak budeš míchat. Ne, ja nebudem, ona bude. Chyť to poriadne, prosím ťa. Ježiš, tak jak chlapa to chyť. No ne, akože ja... Áno, to by šlo. Zamiešaj poriadne, pevno stiskni tú varešku. Jaj. Až ma to zabolelo. Asi to pevno. Však teda sa má byť, aby sa neprihorel. Neboj sa až od dola, hej? Ale ešte najhoršie, že tu je len to dobre, tu ešte není žiadna voda. A je to plné. To bude strašný kulák. Prihodila som si tam drevo, lebo však akože... Samozrejme, ty si kráľovna. Jakub! Nevylievaj to! Zpátky do Karbeci. No potom mám šmitlík. Vlastně volejme semka žádné nejde. Ale cáká do té trubky, ne teda? No tak samozřejmě, ale cáká, no tak do Karbeci tam se to spáká. Tam je to v pořádku. Je promazaný. Ne, Ono totiž unovíš ale dýchání motoru tam normálně je. limuzínou. V pozdějších už to takhle bylo. Ano. Přivez jsem jí konečně. Tak tenhle Magor přijel právě z Anglie limuzínou Granadou MK2. Je to dvojka, jo? Tak se přijdem podívat, Takže kolik? 17 km? To je v majlích, no. Psalo to 895 majlí, no. Jsou nerezoví ty trubky. Jo, to je nerezový. A teď koukám tamhle, co to je? To je ty zelený hadice, to je odpojovač baterky? Jo, to je odpojovač baterky. Centrální odpojovač. To je fakt hezky s citem udělaný. A teďka počkám, ty dvě nádobky.
to jsou budou odstřikovače. To je ostřikovač a to je expanzní nádržka a uzavřené okruh. Jo, tak jak chladiči, jakoby takhle. No prostě takový ty modernější věci, které tam ještě nebyly, tak jsou tady dodělávané, jakoby, no. Je to vidět, že to auto rostlo pomalu, no, jako to jo, no. Jako to tam vypadá, že se líbí i tam je ta origo baterka, že už jsme se tady posledně bavili, že prostě fakt se dá, ještě některé firmy dělají tyhle ty, dělají děrky a... Já jsem si tam vždycky dal, když jsem měl tu MK1, tu širokou, a vždycky jsem... A ten štítek. Jednou zase ulomil ještě to víčko, když jsem byl mladý a měl jsem to... Ten štítek je jiný, ale... Štítek je jiný, protože ten mě upadl. Kdo vám ho vyrobil? Cože? Kdo vám ho vyrobil? Já jsem napsal dopis ještě do Anglie. Že to upadlo už někdy před... Ano, do bývalého výrobního závodu. No. Do Dagenhamu nebo kde? Dagenham, no. Ano, Dagenham. Tam jsem se vyplakal ze srdce. No. A nějaký chlap mě odepsal fabrice to tam natlouká. No. Poslal mě štítek nové, sice ne už originál, omlouval se, že už není originál, ale takovéto štítek, a abych si tam sám vyrazil číslo karoserie a na eBay seženeš? Já vím, ale není tam právě vyražený to číslo, že jo? No, a tak já jsem ono je vyražený z druhé strany, takže ono se to hrozně špatně, jakoby, se hrozně špatně imituje z té druhé strany. No, že to je... Protože on když je čistý, tak se to dá narazit akorát z vrchu. No počkej, na trojkách jsou negativní, ale na jedničkách jsou normálně, že to razíš fakt do toho raznice. Jo. No to jo, no ale tenhle ten je krásně udělaný, jakoby, že tady nelze originál. Jo, no takhle, no jasně, a tady ten je takhle vyražený. Ale to ražení, jsi říkal, že... Ale dění, to jsem si dělal sám, to jsem dělal sám. No, tak trochu jinak. Jsi měl taky takovouhle BS50. Aha. To už je vykom důležitá věc. Mohu se zeptat, ty lišty jsou nové? Tak postraní tady tyhle. Toto? No. To je tam už 20 let. Jo, to je jo. kdysi se to prodávalo u nás v Tuzexu. To bývávalo kdysi v Tuzexu. Ta lišta jako taková? Nalepovací lišta. Jo, takhle, jo. Aha. To je živo, co se do domýval. I Cortina de Ampezzo, má ten nápis stejný. Aha. To si ho tam koupil, když jsem tam byl s Cortinou. Jo. A je to jiný. A je to hodně podobně teda, ale přitom tohleto už je znak z té pozdější, že jo, 65, 6 nebo takhle. Tam je vidět zadu v kufru, že jo, ten je tam dodělá. Ten ho má. No, A to budu muset vyřešit taky. Ano, to se mi páčí, tak to má být. Jak na každém zraze. to je. Dokumentace musí Praktický kufor si ale rezervu nemá. Takže jako... Rezerva není potřeba. Rezerva není. Nevešla se evidentně, jo. Ty máš tam plasty. Takhle to znamená, že to čiroký, vy jste mají tak No, došli, no. No právě. My najdeme ti chyby a na rampa show nebudeš prostě číslo je. Proč máš na takéto? Jo, okej. Počkej, ty máš dofukování na tomhle. Čo má? Dofukování. Počuj, Láďo, ty máš prečo, teda čo je ten tlakový budík? Tohle, to je dofukování. Do zadku? No, Máš na to jako na vakušach? no. A to je origo. No, hej. To se dělají většinou ty limuzíny s tím dofukováním, no. Teď, pač ono je to jako, že tam dáš, vzadu může sedět 5 lidí, že jo. Ano. To pak si sedne pěkně. No. Okrem tej masky, s tými pridavnými ďalkovými je to úplne popíči. Tam taky byl ten. Ale ještě jsem to neskoušel, nevím vůbec, jestli to funguje. Tam přikládáš polínka, nebo se mi to zdá? Chceš zapalovač, nebo? Ne. Doufám, že nebude třeba.